Ježíš Maria, hadede, co jsem našel v obchodu Shengxifu, který se nachází právě v centru Pekingu na ulici Tianmen. Jo, to je úžasný klobouk. Ale tady mám malé tajemství pro vás. Ukážuju vás, kde je vyroben. Tady je vyroben, ale vyroben z madé liáru dovažených z České republiky. Ježišmarja. Jo, to je úžasný klobouk. A značky Shengxifu, která má tisíciletou historii v Číně. Jo, prosím, můžete přijít do Shengxifu a nechat si zdejšími mistry užít exkluzivní, ručně vyrobená klobouk pro vás. Vítám vás do Pekingu, vítám vás do Shengxifu. Čau.